Tak nevím, co se děje, jestli už to začalo. Tak vypadá to, že už jsme online. Dobrý večer, zdravím všechny u webináře Elišky Remešové, která dnes bude povídat o tom, jak spolu komunikovat o citlivých tématech ve vztazích. Já jsem Eva Kozáková, jsem psycholožka a terapeutka a moje dnešní role tady je moderátorství, to znamená, budu se dívat do komentářů u videa na vaše dotazy. To znamená, dnešní webinář probíhá tak, že ho streamujeme paralelně na dvou platformách. Na facebookových stránkách portálu psychologie.cz a terapie.cz. A tam u videa můžete předávat vaše dotazy, takže když vás něco napadne, na co byste se chtěli Elišky zeptat, tak budeme rádi za to, když tam napíšete. Tím pádem bude to povídání dnes i trochu interaktivnější, alespoň co tato platforma dovolí. Pak ještě přidám informaci pro zájemce na stránkách psychologie.cz. Na stránkách psychologie.cz můžete vidět záznamy z předešlých webinářů na tato témata, která se týkají vztahu, a na stránkách terapie.cz můžete najít psychoterapeuty a taky párové terapeuty. Tak já už nebudu dál protahovat úvodní povídání a jsem ráda, že můžu přivítat Elišku, která je psycholožka, terapeutka, věnuje se individuální terapii, ale velmi často také párům. Tak jim předávám slovo. Ahoj, Evi, díky. Díky za úvod a taky zdravím všechny, co se připojujete, na co se koukáte ze záznamu, a předávám se k tomu apelu na otázky, na dotazy, na zkušenosti. Mám zkušenost, že je fajn, když se ptáte ve chvíli, kdy vás to zajímá, že nemám moc dobrou zkušenost tím nechávat prostor na konci, ale pojďme do toho, když tak vstupovat, a pojďme se o tom nějak víc bavit. Díky mu za pozvání. Já když jsem tím tématem přemýšlela, tak jsem si říkala, že o konfliktech se toho dá napsat hodně, že to je taková jako bezedna, studna, plná různých informací, různých typů. Některých typů víc užitečných, méně užitečných, ale v každém případě to, co tomu předchází, jsou právě nějaká citlivá témata. Tak jsem si říkala, že by bylo fajn se na to podívat trošku víc jako z nějakého komplexnějšího pohledu od začátku toho vztahu, jak to vlastně je, co se nám na začátku vztahu děje, jak to, že jedna věta řečená ve třech měsících vztahu nás nerozhodí, a když to stejnou větu pak slyšíme po 5 letech vztahu, tak najednou je z toho oheň na střeše, a že to vlastně není o té jedné větě, ale o celé té vztahové zkušenosti, historie, co máme, a ta zároveň sahá i do té individuální roviny, co máme ještě zatím my sami. A taky tím i trošku vlastně chci možná doplnit vlastně to, co už jednou tady zaznělo v jiném webináři, myslím to, že z října, kdy kolegové Pavel a Rata a Honza Vojtko mluvili o konfliktech. A tak si říkám, že tohle něco, co tomu možná může víc předcházet tomu, o čem povídali kolegové. A tak vlastně chci vůbec jenom začít tím, co je nějak jako normální na začátku vztahu. A když říkám normální, tak neříkám, že to máme úplně všichni, ale přijde mi, že to je něco, s čím se většina potká, co nějak cítíme, zažíváme, že když začneme s někým randit, přijde nám to dobrý, záleží nám na tom, chceme s tím člověkem vlastně být nějak víc, tak tam je nějaká nejistota, je tam nějaká úzkost. Nevíme, jestli to, co je, se opravdu děje, jestli tak, jak to cítíme intenzivně my, to cítí intenzivně ten druhý, jestli vlastně možná jenom nejsme my moc hr, jestli ten druhý to s náma myslí taky vážně. A tady ty vlastně nejistoty, pochyby, jako intuitivně způsobují tendenci to nějak zrychlit, nějak se jako říct, tak co, tak jako jsme ve vztahu, nejsme ve vztahu, jak to vlastně máme. A že ta nejistota je tak vlastně nějak jako děsivá, že možná děláme i jako nějaký unáhlený kroky jenom proto, abychom se nějak etablovali, vlastně abychom se nějak ujasnili, ujistili tu pozici v tom vztahu.
A mně vlastně přijde, že je jako dobrý to nějak pojmenovávat, že úzkost a nejistota, že pochybnosti o tom, jestli to ten druhý myslí stejně vážně, jestli to my myslíme stejně vážně, a je na začátku úplně v pořádku. Že je to nějaké práci spíš s tou nejistotou o tom nějak si uvědomovat, co se se mnou děje, abych vlastně v tom mohla být a nemusela dělat vlastní kroky, které jsou víc ovlivněny tou nejistotou a hormonama, než úplně mým zralým rozhodnutím. A vlastně s tím pro mě souvisí i to, že na tom začátku vztahu nějak vlastně tvoříme vztahovou kulturu. Že my se o vztahové kultuře moc nebavíme, ale vlastně stejně jako se bavíme o nějaký celospolečenský kultuře, o tom, jak tady fungujeme, jaké jsou nějaká napsaná pravidla, zvyky. Stejně tak, jaké jsou nějaké jako nepsané zvyklosti, rituály a fungování ve firmách, tak úplně stejně máme nějakou dynamiku a nějakou jako kulturu ve svém partnerském vztahu. Něco, co je pro nás nějak běžný, normální, častý, je zase naopak něco, co může být úplně jako nepředstavitelný pro jiný pár nebo pro jiné partnerství. A tak vlastně ten začátek už nějakým způsobem ovlivňuje, jaký ten náš vztah bude. Jestli mluvíme o vztazích, jestli mluvíme o tom, co čekáme v tom vztahu, jestli dokážeme právě ta citlivá témata třeba nějak pojmenovávat, jestli se dokážeme vymezit, jestli dokážeme pracovat s hranicema, jestli dokážeme říkat, co se nám líbí, co se nám nelíbí. A taky, jak to máme na začátku s nějakou touhou vypadat líp, než možná reálně jsme. Sociální dezirabilita je pojem z 50. let minulého století. Často se zkoumala v kontextu různých jako průzkumů a dotazníků a toho, jakým způsobem se snažíme o sobě vyplnit informace, abychom vypadali v lepším světle. Ale vlastně se to děje i v tom vztahu, že na začátku vztahu ukazujeme to lepší já, že se nějak vlastně hlídáme, že se snažíme ukázat tomu druhému, že jsme velkorysí, že jsme tolerantní, že jako dokážeme spoustu věcí přejít, že jako se udržujeme nějakým nadhledu. A tak vlastně těžký v prvních schůzkách, na prvních setkáních už jako nastavovat hranice, že se nám nelíbí, že ten druhý chodí pozdě. Nebo že bychom se chtěli vymezit, že se nám nelíbí způsob, jakým ten člověk třeba komunikuje. A ty důvody jsou různý, že jo? Jedna věc je to, že nechceme dělat vlny, nechceme vlastně vytvářet už nějakou nepříjemnou atmosféru na těch prvních setkáních. A taky to může být už rovnou nějaký strach z odmítnutí, kdy si říkáme, hele, jsme v začátku, ještě jako chci dělat dobrý dojem, a tak si nemůžu vlastně dovolit ty věci říkat. A to je vlastně nějak důležitý v té vztahové kultuře proto, že naučit se konfrontovat s těma věcma, naučit se je říkat, nás jako v dlouhodobém měřítku spíš vede k tomu, že nebudeme v tom vztahu dělat věci, co nechceme. Zatímco když je na začátku dělat budeme, protože se vlastně úplně moc nechcem strapnit nebo se nechcem ozývat, nechcem dělat problém, tak se může stát, že vlastně tam vytváříme nějaký zvyk něčeho, v čem nám dobře není, ale ten druhý si říká, aha, tak asi to takhle pro nás pořádku je. A vlastně už tam vznikají nějaký jako mikrozranění, nějaký jako témata, které přecházíme, které vnímáme jako nefér, nebo vnímáme, že děláme nějaké oběti. A potom vlastně ve chvíli, kdy už v tom vztahu jsme nějakou delší dobu, už vnímáme, že tam ten závazek máme, tak tomuhle se nevracíme úplně tolik. Úplně není přirozený, že se vrátíme. No, na druhém, třetím, čtvrtém rande si přišel pozdě a vlastně to byl začátek toho, jak nám to teďka jako nefunguje. Ale my na to takhle, jako nad tím takhle nepřemýšlíme vědomě, ale vlastně to tam v nás to zranění zůstává a ty mikrověci se dohromady skládají do právě té problematické vztahové dynamiky. A právě součástí té vztahové kultury, tak jak já nad ní přemýšlím, jsou právě i ta citlivá témata. A vlastně citlivý téma je cokoliv, kde předpokládáme nějaký nesouhlas, kde předpokládáme nějaké rozzlobení nebo zranění ty druhé strany, nebo tam, kde prostě jenom tušíme, že to bude emotivní nebo že to bude nějakým způsobem těžký. A my se do těch citlivých témat dostáváme denně. To není jenom ve vztazích, jo, v partnerských vztazích. Že jo, to je žádost o zvýšení platu. Je to rozchod s partnerem nebo je to nějaké jako odmítnutí pracovní pozice. Je to předání, nevím, negativní zpětné vazby. Je to odmítnout
někomu, na kom nám hodně záleží, že mu pomůžeme s něčím, protože třeba nemáme čas, nebo nemáme prostě kapacitu. Nebo je to o tom, když čelíme nějakému jako nedůstojnému chování, nebo zraňujícímu chování, nebo jsme svědky takového chování a máme se nějak vlastně vymezit, chceme se postavit na nějakou jako stranu. Nebo i když třeba máme nesouhlasit s nějakou jako skupinou. Tohle všechno jsou vlastně situace, které vyžadují nějakou odvahu se tomu postavit a my tam vlastně anticipujeme to, že to nebude lehký. My čekáme, že tam bude nějaký zádrhel, že to bude nějakým způsobem pro nás náročný. A vlastně každý den stojíme před rozhodnutím, jestli se těm citlivým tématům postavíme, půjdeme do nich, anebo naopak vlastně se jim vyhneme. A tohle je v nějaké rovině pro nás strašně důležitý, protože to taky právě určuje, jak se k těm věcem stavíme. Je to jako nekončící dilema, že jo, jestli se teda tomu vyhnout, nepojmenovávat to, nějak si to zpracovat, nějak jako to nechat ze sebe spláchnout, odejít, anebo to konfrontovat. Jo? A na první pohled se zdá, že vlastně neexistuje dobrá cesta, že obojí přináší nějaký tlak, nějaký napětí. Jo, jako mám to řešit, jsem v právu, má to smysl, pomůže to, jo, jako má to vůbec cenu to otvírat, jako nevytvářím jenom zbytečný tlak. Ale vlastně víme, že když to necháme být, tak nakonec se stejně budeme cítit nějak zrazení, nějak podvedení. Možná se budeme cítit podvedení sami sebou, že vlastně nestojíme za sebou, že se nedokážeme postarat o sebe, obhájit se. Ta frustrace v nás nějakým způsobem narůstá a vlastně možná i z toho jako vztahového kontextu vlastně bereme tomu druhému příležitost zachovat se dobře, nebo nějak tu situaci zlepšit. Vlastně je to jenom o nás. A ten druhý ještě ani neví, že vlastně něco je špatně, že něco řešíme. Ale na druhou stranu taky vnímáme, že když to téma otevřeme, tak to může být ještě horší. Že vlastně najednou ztrácíme kontrolu, že jo, ve chvíli, kdy to pustím ven, už to není moje, je to naše najednou. A vlastně je tam ten strach z toho, že můžeme být odmítnutí. Že na nás může být vlastně zaútočeno, že to může být nějak znegováno, nebo to může být nějak zesměšněno. Taky máme strach z toho, že tomu druhému ublížíme, že budeme všichni trpět, že náš vztah se vlastně zhorší. A tím, že jsme jako lidi sociální bytosti, tak jsme jako přednastavení se vyhejbat odloučení od ostatních. To znamená, jinými slovy řečeno, máme jako vrozený strach, že budeme vyhnáni z kmene, že budeme vyhnáni z rodiny, že ve chvíli, kdy budeme dělat problém v uvozovkách, tak vlastně můžeme zůstat sami. A proto nám vlastně často připadá riskantní vůbec sdělovat nějaká citlivá témata lidem, na kterých nám záleží, protože v hloubi duše se prostě bojíme, že je ztratíme. A tak to otvíráme až ve chvíli, kdy už není zbytí, kdy už vlastně cítíme, že jsme podráždění, že už nemůžeme dělat jinak. Akorát problematický je, že to už je často situace, kdy se nejedná o nějaký drobný náznak, o první impuls, o něco, co je vlastně na začátku, co se dá nějak řešit, ještě možná můžeme říct ve fázi prevence, ale už je to najednou jako velký, těžký téma, který jako v podstatě garantovaně přinese výbuch, konflikt, drama. A právě proto vlastně mluvit o našem vztahu, nebo možná lépe naučit se vnímat, že je potřeba se o těch citlivých tématech bavit, je vlastně jako cesta, jak si v tom preventivně pomáhá. A mně se líbí, že jsou různé poučky a různé teorie, já se vždycky znám jako tu babskou radu, že jako očekávání zabíjí a že prostě je lepší jako nic neočekávat, člověk nebude zklamaný. A mně přijde fajn do toho kontrastu dát třeba výzkum amerického psychologa Donalda Baucoma ze Severní Karolíny, který mluví o tom, jak vlastně nároky a očekávání partnerů ovlivňují kvalitu vztahu. A zkoumal tam partnery a vlastně mluvil o tom, že ta manželství nejvyšší kvality, a to se zásadně ještě jako nemusí rovnat nejšťastnější manželství. Já si myslím, že manželství nejvyšší kvality je možná o nějakém i naplnění, v nějakém jako pocitu uspokojení z toho vztahu a vůbec to neznamená, že ten vztah nemá krize nebo že ten vztah nemá těžká období. Ale že tahle manželství
té jako dobré, pevné, pevného základu, dobré kvality, byla taková, kde partneři naopak drželi tu laťku hodně vysoko a nehodlali z ní vlastně slevovat. Protože ono to implicitně znamená, že ti to lidé dokážou o svých vysokých nárocích komunikovat. Že vlastně nějakým způsobem vyjednávají nebo hledají způsob s partnerem, jak o tom, jak je naplňovat. Nějak jako důsledně chrání své hranice, když se to nenaplňuje. A mluví taky o nějakém včasném rozpoznání, že dokážou rychle identifikovat, když jsou ta očekávání nenaplněná, když vlastně se to tam neděje. Takže ta kvalita toho manželství souvisí vlastně s nějakou dovedností o tom mluvit. Že vlastně jsme na to nějakým způsobem zvyklí, protože dřív nebo později v tom vztahu dojde nezbytně na konflikt. To je daný i nějakým vývojem toho vztahu, že na začátku té symbiotické fázi jsme nekritičtí a máme pocit, že všechno je skvělý. Vždycky ráda říkám příklad s rozinkama, já je nejím, ale mám pocit, že ve chvíli, kdy někdo rozinky nejí a druhý je taky nejí, tak jsou zpřízněný duše a patří k sobě, protože je jasný, že kupují Vánočku bez rozinek. A naopak, že jo, když jeden je nejí a druhý je miluje, tak mají taky pocit, že jsou zpřízněné duše, protože ten jeden nevídá tomu druhému. Jo? A tohle podle mě úplně jako krásně ilustruje to, co se děje v té symbiotické fázi. Že ať ten druhý je jakýkoliv, tak my si najdeme interpretaci pro to, proč to dává smysl. Proč je to vlastně takhle skvělý. A ve chvíli, kdy my už umíme nebo zkoušíme o těch citlivých tématech mluvit, už i v téhle symbiotické fázi, tak si vytváříme nějaký návyk, vytváříme si nějaké nástroje, nějaké pomůcky, nějaké vlastně možná řetězce reakcí, které nám potom ve chvíli, kdy přicházejí velký konflikty nebo přicházejí nějaké třací plochy, už v té kritické fázi, v té diferenciační, když přicházíme na to, že ten druhý partner vlastně není vůbec tak dokonalý, jak jsme si mysleli, tak už to není taková rána z čistého nebe, že najednou máme obrovský konflikt, o kterém se vůbec neumíme bavit. Ale vlastně jenom přidáváme nějakou obtížnost těm konfliktům. A najednou vlastně už se nebavíme v nějaké hypotetické rovině, ale bavíme se v tom konkrétním tématu. Když se jako dostaneme k tomu, jaký témata mohou být vlastně jako fajn otvírat, tak na tom začátku vztahu je to hodně o tom, jak se definujeme my dva. Vlastně už něco k sobě jsme, už jsme partneři, už spolu chodíme, už se sebou počítáme, už jsme si exkluzivní, nebo vůbec nejsme, protože taková naše očekávání od vztahu nejsme, taková očekávání ani nemáme. Jo, to znamená, co my čekáme od partnera, co my čekáme od vztahu, co potřebujeme, co nám vlastně dává pocit, že tak, jak to je, funguje. Jaké jsou naše představy o budoucnosti. Vlastně, jako chceme, jak to máme s kariérou, jak to máme s dětma, jak to máme s domovem, jak to máme, chceme žít tady, chceme žít jinde. Jo, a mám pocit, že tohle jsou témata, které opět, řekla bych, že možná do poloviny minulého století se nemusela řešit. Tam nebylo dvoukariérové manželství jako nějaký téma. Čiže ta většinová společnost to měla nějak dané. Ta společnost měla mechanismy na to, aby to nějak bylo dané. A vlastně o spoustě věcí se nemuselo bavit, protože to všichni vnímali nějak podobně. Jak s tím byli spokojení, to nevím, ale rozhodně to byl nějaký jako vyšlapané koryto, nějaký směr, který lidi následovali. Dneska, kdy vlastně procházíme nějakou krizí tady těch tradičních pojetí, kdy se rozmělňují hodnoty, kdy do toho nový generace hodili vidle vlastně a fungují úplně jinak, tak je důležitý o to víc o těchto tématech bavit, protože je daleko větší pravděpodobnost, že se setkáme s odlišností. A že vlastně čekat, že to, jak to mám já, to má ten druhý, je už vlastně v dnešní době naivní, protože se může ukázat, že je úplně z jiného prostředí a že má úplně jinou představu o životě a o životě v partnerství. A tak vlastně to není o tom, že musíme hned na prvním rande tomu druhému říct, hele, chci mít s tebou 3 děti a chci být na mateřské nebo nechci, ale je to o tom, že mluvím o tom, jak to mám já, vlastně říkat, hele, já jsem si vždycky představovala, že budu mít 3 děti, chtěla jsem vlastně se vrátit rychle do práce nebo ne,
jak to máš ty, jak jsi nad tím někdy přemýšlel ty. A vlastně se z toho můžou stát jako zajímavý, obohacující konverzace, které s tím druhým vlastně chceme vést. To samé se potom vlastně děje v tom dlouhodobém horizontu, jenom ta témata přerámováváme. Už se asi po jako x letech manželství se asi neptáme toho druhého, jestli jsme stále manželé. To je něco, co je nějak formálně už daný. Ale pořád je tam obrovský prostor se ptát, jak nám v tom vztahu je. Jak nám v něm je dneska, jak nám v něm je tenhle týden, jak nám v něm je tenhle měsíc. Je nám spolu teďka dobře? Cítíme se jako naplnění, cítíme se nějak sladění, cítíme se napojení na druhého. A nebo mám pocit, že se míjíme, že vlastně jakákoliv dobrá snaha o komunikaci, o napojení se, o blízkost končí vlastně nezdarem, nespokojeností, frustrací. Nebo jaká jsou naše očekávání o společném čase, o víkendech, o domácnosti, o chodu, jak to jako máme rozdělení, o financích, o sexu. A já se tady setkávám, když pracuji s páry s tím, že když se narodí dítě, tak je to první 2 roky třeba nějak daný. Pak si žena k tomu přibírá práci a vlastně až na těch setkáních spolu zjišťujeme, že vůbec nebavili o změně těch očekávání. Že vlastně do toho nějak prostě skočili, že najednou teda dítě je ve školce, najednou teda žena začíná zase pracovat. Ale vlastně vůbec se nebaví o tom, je to jako možný, stíháme to, vyhovuje nám to, nepotřebujeme ten systém nějak přenastavit, jo? Protože vlastně vůbec nejsme zvyklí na to koukat z toho pohledu, jak nám tom teďka je a je to organický, vyvíjí se to a potřebujeme to neustále nějakým způsobem čekovat. A stejně tak jsou ty představy o budoucnosti. Myslím, že je zcela jako legitimní a správný se ptát i s někým, nebo někoho, s kým jsem dlouhou dobu, jestli se jeho představy o budoucnosti nevyvíjí jinak. Jestli se v jeho životě nebo v jeho vnitřním světě neděje něco převratného, jestli tam neprochází si nějakou změnou, že možná najednou už děti nechce mít, nebo najednou vlastně si říká, že ještě potřebuje odjet do zahraničí, něco zažít. Jo? Takže vlastně, jakým způsobem my můžeme i v dlouhodobém vztahu ta témata otvírat, nějakým způsobem se o nich bavit. A vlastně, když se nám to daří, na začátku nebo v průběhu, tak podporujeme nějaký bezpečí ve vztahu. A mně se moc líbí pojetí bezpečí od Markmana Stanleyho, kteří přes 25 let vlastně pozorovali páry při konfliktech a při tom, jak se učí, jak to lépe spolu komunikovat a s čím to vlastně souvisí. A popsali 2 typy bezpečí. Ten jeden tedy je o interakci, bezpečí v interakci, že se cítím bezpečně na to mluvit otevřeně s tím druhým, že se cítím bezpečně být autentický a že dokážu s ním o těch klíčových otázkách vztahu vůbec mluvit. To znamená, cítím se natolik bezpečí, že mám odvahu ta citlivá témata otvírat. A ten druhý typ bezpečí je bezpečí v tom závazku jako takovým. To znamená, cítím se v bezpečí, a mám jistotu, mám víru v ten vztah a v jeho budoucnost. Že i když ta témata můžu, i když ta témata otevřu, že nepřijde opuštění, že nepřijde zranění ve smyslu končíme ten vztah. Ale že vím, že ten vztah to už umí unést. Že už tam proto je prostor. A tohle si myslím, že je důsledek toho, když o citlivých tématech umíme mluvit. Když se jim záměrně nevyhejbáme, ale hledáme způsob, jak se v tomhle směru k sobě přibližovat. A možná to tady zastavím, podívám se na Evu, jestli třeba není nějaká otázka, anebo jestli ti třeba k tomu něco napadá, než se pustíme dál. Tak já tady čtu první komentář, kde píše: teď jste mě potěšila, protože v našem vztahu jsme již po 14 dnech procházeli těmi stavy naraz, na hranice obou, učili se o tom mluvit. A učila jsem svého muže, že je v pořádku se dohadovat, vymezit se. Tak to zase potěšil tenhle komentář mě. A tady mě vlastně napadalo možná k tomu jakoby podobným směrem, že co když vlastně to vymezování je hodně silný na začátku. Jo? Že takový ten jako obvyklá představa je, že v úvodu je ta symbiotická fáze, kdy je všechno růžové a hladké.
Takže zase může jakoby někdy vyvolávat takový dojem, že ten vztah není úplně v pořádku, když se velmi rychle začnou tyhle jako vymezovací témata objevovat. Mm-hmm. Jo, a představuju si, že asi tím, jak jako lidi i postupují v tom sebepoznání, řekněme, a nějak se učí, že je dobrý se takhle jako umět vymezit, že se to může dít čím dál častěji jakoby v začátcích těch vztahů. Mm-hmm. Já mám pocit, že ve chvíli, kdy už se necítíme dobře v té symbiotické fázi, tak to není dobrý úplně. Takže vlastně pokud už to dojde tak daleko, že se necítím dobře, že se mi tam vlastně něco děje, že tam vlastně cítím, že jsou moje hranice překračované, nebo že je něco, s čím se nějak nechci směřovat, tak mi vlastně přijde škoda čekat až na nějakou jinou fázi. Protože možná je to i signál toho, že to možná nemusíme zkoušet vůbec. Jo, a vlastně toho nemám podložený nějakými daty, ale to, co jako navnímávám, je, že jako rozcházet se je nějaký jako fail. Že to teď máme jako navnímaný tak, že musíme vztah za každou cenu jako udržet a vlastně ukazuje to o nějaký naší kvalitě jako člověka, jako že máme jako dlouhodobý vztah. Jo. Já neříkám, že ne, tohle nechci zpochybnit, ale zároveň mi nějak přijde taky jako umění odejít ze vztahu a nevařit se v něm jako žába do momentu, než už mám pocit, že není úniku ven, nebo do momentu, kdy už najednou tam je svatba, najednou už tam jsou děti a já si říkám, teďka už nemůžu odejít. Jo, tak mám pocit, že to je, že jako v prvních měsících vztahu bych možná měl být víc věrnější sám sobě, než někomu, koho ještě zatím tolik neznám. To, co popisuješ samozřejmě, já si myslím, že ve chvíli, kdy ten vztah ještě nemá tu vztahovou historii, nemá ještě tu, ten vztah sám za sebe, nemá tu zkušenost, že to dokážeme spolu zvládnout, ještě tam není vybudované to bezpečí, není tam vybudovaná ta důvěra, tak o to více nám do toho nechce. Jo? Ale já myslím, že to je taky o té formě. Že můžu být jako příkrá, můžu být ostrá, můžu někoho sjet ve dveřích, že přišel pozdě a můžu to nechat bejt, můžu jako prožít hezkou večeři a v průběhu té večeře otevřít téma, hele, pro mě je hodně důležitý, jako pro mě hodně důležitá dochvilnost a cítím, že to je nějaký respekt vůči mně a úplně chápu, že se to jako nemusí vždycky podařit, úplně chápu, že prostě jsou různé okolnosti, které nás jako zpozdějí, ale chtěla bych ti tohle říct, že je pro mě hodně důležitý, aby jsi na to myslel. Jo? A myslím, že to je o té formě, že můžu ukazovat nějakou zralost už tím, že nad tím přemýšlím, že to neotvírám ve chvíli, kdy mě to naštve, ale otvírám to ve chvíli, kdy cítím, že je pro to dobrý prostor, že na to máme čas se o tom vůbec bavit. Jo? Takže já mám pocit, že je škoda, že ty strachy máme tak velký, že do toho spíš nechodíme, než jdeme. A že nám tam chybí ta otevřenost tomu, že to ten druhý může mít jinak, ale že zároveň cítíme potřebu to říct, jak to máme my. Takže v tom vlastně se i ukazuje, že na jedné straně je teda ta ochota a ta otevřenost vlastně riskovat. Jo, nějakou jako narušení té velké blízkosti a té zdánlivé jako totální provázanosti. A pak jako je ale potřeba teda i ustát tu kritiku případně, nebo to, s čím přichází ten druhý, že je to vlastně takový test toho, jak jako, jo, že tady vlastně mi to zatím znělo, že to je hodně ze strany nás, jak my jako se dotýkáme těch citlivých témat, ale taky jakým způsobem jako reagujeme na ty citlivé body toho druhého. No, jestli nás to stahuje víc do nějakých obranných reakcí, nebo ukážeme vlastně, že jsme ochotní jako se fakt poslouchat. Jo, tohle je hodně důležitý. Já ráda mluvím k těm jako aktivním v tom, protože mi přijde, že někdy se na různý webináře koukají jednotlivci, kteří jsou ve vztahu. A vlastně mě přijde vždycky hodně, nebo přišlo mi vždycky hodně frustrující, když jsem poslouchala o tom, jak to má být, nebo co je dobrý a já jsem jako cítila, že já bych potřebovala jako vědět, co mám dělat já, abych vlastně v tom mohla nějak fungovat. A tak se to vždycky takhle snažím je vlastně komunikovat, že to jsou věci, co, na kterýma se můžeme zamyslet my a je to těch našich 50%, co v tom mám. Ale součástí těchto našich 50% nebo méně procent, pokud se bavíme o nemonogamních stazích, tak je samozřejmě i to, že já jsem přesně otevřená tomu, že to může přijít z druhé strany. Že hledám způsob, jak se to snažím porozumět, jak se to snažím pochopit,
A mně vlastně přijde, že to, co nám hraje do karet, co by mohlo té naší odvaze trošku přidat, je to, že jsme právě v té symbiotické fázi, že se oba snažíme prodat to lepší já, že vlastně i když jako ten druhej něco otevře, tak se bude taky snažit vlastně to našlapovat pravděpodobně, protože nebude si jistý naší reakcí, protože ji ještě nezažil. Takže mám pocit, že v tom je to vlastně hezký, že jako napadl mě jako bizarní obraz, ale že v symbiotické fázi my jsme v takový bublinkový folii oba dva. I nějaký ostrý výpad na toho druhého. Ještě pořád ten druhý velmi pravděpodobně nějak jako zkreslí, nějak si ho zinterpretuje jinak, jo, jako s těma rozinkama. Tak mám pocit, že to je právě jako cesta, že to je ta výhoda v tom, jo, že tohle můžeme využívat a učit se to o tom mluvit, protože si vybavuju prostě situace, kdy ta těžká témata zaznívají poprvé až u mě. Nebo u kolegů. Jo? Že vlastně si říkám, wow, že čekali tak dlouho. Protože vlastně tam nebylo to bezpečí. Nebylo tam ani to bezpečí v procesu, že to můžu otvírat, a ani tam nebylo to bezpečí v závazku, že když to otevřu, že ten vztah bude pokračovat. Jo? Vlastně i proto o tom mluvím, že mám pocit, že se ta citlivá témata vlastně moc neřešejí. A přitom jsou pro mě indikátorem toho, jak budeme zvládat konflikty, které přijdou. Vlastně mi to teďka zní, jako, že tam jsou dva takové jako silné protichůdné možná momenty. Jeden je na začátku vztahu ještě taková ta nejistota, že vlastně jako, jo, člověk neví, jak moc to bude fungovat nebo nebude. A na druhé straně ale jakoby působí teda ty hormony a ta jako snaha o tu provázenost, která to vlastně pomáhá dělat tu jakoby bublinkovou folii, no. Takže vlastně to nabízí prostor pro dobrou dynamiku, jako jak vlastně, no. Přesně, je to nějaký potenciál, který mám pocit, že většinově moc nevyužíváme. A je to vlastně způsobné. A vlastně mě to potom vrací k tomu dalšímu, že jako o čem dál to může být, že ve chvíli, kdy se nám tohle daří, kdy o těch věcech nějak umíme mluvit, jsme navyklí o tom mluvit. Já záměrně říkám navyklí, protože mně přijde, že to je ta zkušenost, že máme tu zkušenost o těch věcech mluvit. Máme tu zkušenost, že i když to bylo těžké, tak jsme to zvládli. Že máme tu zkušenost, že když jsme byli v emocích, tak jsme se uklidnili a byli jsme v tom spolu. Jo? A že to je vlastně hodně, ta paralela je stejná jako v rodičovství nebo vlastně ve výchově. Že ve chvíli, kdy jsme jako nikdy neviděli naše rodiče se hádat, tak nemáme vlastně zkušenost, ani pasivní zkušenost s hádkama. A pak, když konflikt přijde v dospělosti, tak si říkáme, co to je, jak s tím máme naložit. Ale když vlastně vidíme rodiče u toho, že se hádají a že se potom dokážou obejmout a pohladit, tak si říkáme, aha, tak ono to je nějaká součást něčeho. Jo, takže vlastně to je ta zkušenost, to je to, že si na to dokážeme nějakým způsobem navyknout a že si rozšiřujeme ten repertoár vlastně reakcí. A když se nám tohle daří, tak tam přichází vlastně ta emoční odezva. Je moc blízká Sue Johnson a vlastně způsob, jakým ona přemýšlí nad prací s páry. A ona vlastně mluví o té emoční odezvě, vlastně její směr je hodně postavený na teorii attachmentu a toho, co vlastně teorie attachmentu dělá v partnerských vztazích. A neříká jako, že takhle je to daný a v každém vztahu to budeme mít stejně, ale vlastně říká, že my do toho vztahu nějak vstupujeme a možná máme jako mírnou tendenci to dělat nějak. Máme třeba mírnou tendenci témata otvírat, nebo máme mírnou tendenci se jim vyhejbat, ale vlastně skrz ty zkušenosti naše, jedinečné, individuální s tím druhým, se vlastně extremizujeme. To znamená, já to jako otevřu, protože mám tendenci to otvírat, ono to nedopadne dobře, protože ten druhý má mírnou tendenci se vyhejbat, tak to příště zkusím znova, vlastně se mi to zase posílí, až vlastně se dostaneme na kraje, kdy jeden jako neustále otvírá témata, má pocit, že není viděný, že není slyšený, že furt toho druhého jako někam honí a snaží se ho jako chytit, aby tak to buď se mnou, já tady s tobou něco řeším. A ten druhý vlastně říká, já nikdy nebudu dost dobrý vlastně, nebudu nikdy dost dobrá, dej mi pokoj, já už nechci. Ale tohle nebyla dynamika, kterou měli v prvních měsících. Ale vlastně tou zkušeností se tam spolu dostali. A ona tam vlastně moc hezky popisuje, že to, co potřebujeme, že konflikty se dějou, ale abychom vnímali ten vztah jako uspokojivý, tak se tam musí dít, jako musí tam být ta emoční odezva. A ona ji vlastně rozděluje
do takových jako tří bodů, no, tří oblastí. Jedna věc je vůbec ta dostupnost. To znamená, ty tu pro mě nějak seš, já se s tebou můžu spojit. Pak ta další fáze vlastně zatím je, ty na mě dokážeš nějak reagovat. Já se vlastně můžu spolehnout, že když já na tebe, když já se s tebou chci spojit, když vyšlo signál, tak ty mi emočně odpovíš, ty mě zavnímáš. A pak je tam ta třetí fáze a to je to, já vím, že mě neopustíš. Já vím, že vlastně máš tam to zapojení do toho vztahu, že ti na tom záleží. A že když tyhle věci fungují, tak vlastně ty páry zvládají konflikty, zvládají těžké fáze, ale vlastně furt se k sobě dokážou potom zranění vrátit, potom konfliktu se dokážou přiblížit a nějak spolu bejt. Ale vlastně, když tam tohle chybí, když já tam necítím tu dostupnost, necítím tam tu reakci, necítím tam to, že ten partner tam se mnou emočně je, tak je vlastně jedno, že ten konflikt je jednou za čas. Ale je tak zraňující, že já nevidím toho druhého vůbec vlastně v tom vztahu. A to jsou... Jo, jenom mě napadá vlastně, jak jste tak hezky jako právě popsala to, jak dochází k nějaké polarizaci, jo? Že to nějakou dobu trvá. Tak co pak, když už jsou vyježděné ty koleje a už se jako dostane ten vztah na ty dva póly, tak potom ta práce si představuju, že už je jakoby dost těžká, jo? Že už mají jako ty svoje triggerující reakce. No o tom si myslím, že moc hezky mluvil Pavel s Honzou vlastně na tom předchozím webináři, jo? Že co se děje, když už tohle je. A mně přijde, že jako nechci být skeptická, ale myslím, že jako málo párů to dokáže ustát sami. Vlastně, protože to je už to, že stačí, že jo, sebe menší podnět. Vlastně na začátku to bylo jako fakt něco velkého. Na konci je to jedna věta, jeden pohled, jedna poznámka, jeden úšklebek, jeden dotyk, který už způsobí daleko větší reakci v daleko kratším čase. To znamená, to, co se vlastně děje, je, že ten začarovaný kruh se vlastně zmenšuje a zrychluje. A vlastně ten první krok je vůbec to, že si to uvědomím, že se tohle děje. Že jsme lapení v něčem. Že už to ani není o tom, co teďka ten člověk řekl, ale že vlastně si říkáme, tyjo, tohle se nám děje furt, tam je úplně stejný vzorec vlastně. Ty něco uděláš, já po tobě začnu řízkat, ty zareaguješ tím, že zavřeš dveře a když se stáhnu do jiné místnosti, já za tebou prostě jdu, snažím se to s tebou řešit, ty mi říkáš, já to s tebou řešit nebudu a vlastně já odejdu jako s brekem a ty nepřijdeš, takže já se uklidním, přijdu znova, jo, nebo nějak jinak, jo, ale že vlastně si začneme uvědomovat jednotlivý kroky toho kruhu a vlastně se učíme to zpomalovat, abychom si tam dostali prostor pro jinou reakci, abychom si tam vlastně dovolili dát jako křižovatku najednou. Mm-hmm. Říct si, aha, tak tady bude exit z toho kruháče ven vlastně, tady tudyma se dostanu ven. A tohle je podle mě na jako obrovský práci se sebou, obrovský sebereflexy, na obrovský schopnosti regulovat své emoce, své prožívání a nějak to měnit. A to si říkám, že už je fakt těžký ve chvíli, kdy mě nejbližší člověk do tohohle dostává vzájemně, když se do toho dostáváme. Takže v tu chvíli mi přijde, že jako asi to některý páry určitě zvládnou. Mám spíš zkušenost, že se nějaký páry s tím jako naučí jako bejt, nějak se s tím smířej, nebo už jsou tak unavení, že to přejdou. Ale mám pocit, že to je třeba něco, na čem pracuju s páry, když ke mně přijdou na konzultace. Že vlastně řešíme, jak to zpomalit. Jaká je tam cesta, co se jim tam děje, protože tohle všechno už jsou nějaké reakce, ani ne na toho druhého, ale reakce na ty svoje vlastní emoce, které tam mám, které mi spouští vlastně ten druhý nějakou činnost. Takže pomocí, já mám pocit, že je fajn si pomáhat v tomhle směru. Přijde mi, že je dobrý tam přijít dřív, než se dokonce tohle děje. Aby to nemuselo být dlouhý a drahý. A vlastně tím se nějak chci dostat ještě jako k takové jedné části, na kterou jsem jako přemýšlela, že mi je důležitá říct, a to je vlastně, proč se vůbec to děje, proč to vůbec máme jinak. Že jo? Proč, když ta symbiotická fáze je super, proč, když poznáme spřízněnou duši, proč, když poznáme někoho, kdo má hodnoty velmi podobně nastavené jako já, tak stejně je to člověk, který nás začne zraňovat. Vlastně stejně je to někdo, co dělá věci, které nám ubližují. A naopak, my děláme věci, co ubližují jemu. A mám pocit, že je důležitý na to koukat tak, že jako partnerství
dvou a nebo více lidí, jmenujeme to polyamory, tak vlastně každý člověk přináší do toho vztahu jako svoje názory, svoje hodnoty, svoje přesvědčení. V podstatě jako by svůj batoh instrumentů a informací. A vlastně to sebou přináší ty třecí plochy, konflikty a problémy. A na začátku jsme v pohodě, že si půjčíme jako z batohu toho druhého, ale po určitý době už vlastně taháme ty své vlastní věci, protože k ním máme nějaký vztah a jsou pro nás ty zkušenosti důležité. A vlastně to, co se tam vlastně děje, je, že my máme jako jiný informace, že jo? Jako každý se známe líp než kdokoliv jiný. Evu zná úplně nejlíp Eva a přesto neví Eva všechno o sobě a Eliška zná Elišku úplně nejlíp a vlastně, když Eliška dělá nějaké rozhodnutí, tak pro Elišku dává maximální smysl, protože má všechny informace, které potřebovala pro to, aby to rozhodnutí udělala. Ale to nic neříká o tom, jak Eva vnímá to Eliščiné rozhodnutí, protože těch informací má zlomek. A my vlastně máme každý jiný přístup k jiným informacím a vlastně máme hodně informací o sobě a velmi málo informací o tom druhém. A vlastně ten bias, ta chyba, kterou tam jako děláme, je ta, že my se chováme v podstatě jako dokonale ve slova smyslu, že se chováme jako kdybychom měli přístup ke všem informacím. Že se vůbec nedáváme prostor pro to, já nevím všechno. A tudíž nemůžu vlastně si vytvořit jako reakci, nemůžu se k tomu nějakým způsobem postavit. Jo? Takže ta vnitřní zkušenost druhých lidí je daleko, daleko, daleko složitější a rozmanitější, než máme tendenci si myslet. Jo? To znamená, vlastně vyprávíme jiný příběhy. Že? A to souvisí s tou interpretací, jak to máme, že vlastně my vidíme stejnou věc, něco, co se děje, ale každý se zavšimne něčeho jiného, pro každého je něco jiného významnější v tom. Samozřejmě, že ten filtr, přes který na to koukáme, souvisí právě s těmi minulými zkušenostmi, s nějakými jako implicitními pravidly, jak by věci měly být, jak jsme se to naučili v dětství nebo během prvních formativních vztahů, a, jo, které nás vlastně utvářely, to jako naší vztahové dynamice. A vlastně my to interpretujeme úplně jinak. A to potom způsobuje to, že si říkáme, jak je možný, že se koukáme na stejnou věc a každý to vnímáme úplně jinak. A pak je tam ta ještě třetí rovina, kterou moc nezohledňujeme, a to je to, že ty naše závěry, to naše hodnocení odráží náš zájem. My jako nejsme neutrální, rozhodně nejsme objektivní a jsme naopak jako velmi straničtí. A my jako stojíme sami za sebou. A vlastně, když vyprávíme příběhy, vyprávíme to, co se nám stalo včera večer, vyprávíme náš poslední konflikt s partnerem, tak v tomhle příběhu jsme my hlavní hrdinové. My jsme ti, co prošli nějakou strastí a nějak to vyřešili. My nikdy nebudeme ve vlastním příběhu padouch. Ale často můžeme být padouchem příběhu někoho jiného. A tohle vlastně je to, že najednou se potkávají dva příběhy s dvěma hlavními hrdiny a my musíme v tom se naučit spolu nějak bejt. Tak vlastně ten druhý příběh jako vnímat a nějak dokázat i uznat. Aha, ty jsi hlavní hrdina svýho příběhu. Co to vlastně znamená? Jaký je ten příběh? Takže s tím vlastně pro mě souvisí to, že jako paradoxně, čím víc jsme spolu, tím víc uvolněnější jsme. Tím míň padá nějaká tendence se zlepšovat ve světle. Tím víc se vlastně zraňujem, tím jenom, že jsme nějak bezděčně, protože už si nehlídáme, jestli jsme se zachovali vždycky korektně, jestli jsme se vždycky zachovali jako, tak jako na prvním rande, jestli jsme byli vždycky galantní nebo vždycky jako respektující. Prostě jsme najednou, jsme unavení, tak se chováme, jak jsme. Najednou zraňujeme, aniž bychom si to uvědomili. A ještě navíc paradoxně, čím déle jsme spolu, tak místo toho, abychom byli jako propojenější a úplnější, tak ten obraz partnera se nějakým způsobem redukuje a zkresluje. Najednou vlastně máme pocit, že ho perfektně známe, že už nás nemůže ničím překvapit. Tím vlastně klesá nějaký náš zájem o toho víc poznat. Máme pocit, že známe všechny historky z dětství, že známe jeho, její rodiče, takže víme, jak se chovají. Už je dokážeme srovnávat, že jsou jako jejich rodiče a podobně. A můžeme dokončovat věty tomu druhému.
A vlastně už si říkáme, ten už nás ničem nemůže překvapit. Ale vlastně School of Life o tom vlastně moc hezky mluví, že jako si pleteme, použiju tyhle dva anglické výrazy, jako familiarity, jako nějakou známost, blízkost, s knowledge, jako množstvím informací. Jo? A vlastně my najednou v tom tak jako nějak přehle, jako nějak tak jako v tom zevšedníme, spohodlníme, že vlastně začneme ztrácet tu zvědavost, kterou jsme na začátku v tom vztahu měli. Jo? Naše konverzace se smrskávají na logistiku, na admin, na finance, na nákupy, na péči o děti, jak bylo v práci, nic moc, OK, tím to končí. A najednou přijde okamžik, kdy zjistíme, že ten člověk má celý vnitřní svět, který se za ty léta změnil a že o tom ví někdo jiný víc než my. Že vlastně jsou tam kolegové z práce, kteří najednou ví, že náš partner nebo partnerka chce odejít z práce. My to ani nevíme, protože na to vůbec nebyl prostor vlastně najednou. A to je to, že když ty signály nezachycujeme, tak se vlastně dostáváme do stavu, kdy jsme v šoku, s kým žijeme. Jak se to jako stalo. A já zase věřím tomu, že jako tohle se může stát, děje se to a neříkám, že otevírat citlivá témata tohle vždycky vyřeší, ale vlastně mít ten návyk, že se o tom vztahu společně bavíme, že si jednou za čas dáváme ten checkpoint, jak ti v tom vztahu je, že si plánujeme pořád nějaký rande, i když máme děti a je to strašně těžký, když to znamená, že to je jenom 20 minut v kuchyni, protože babička hlídá v ložnici, ale že máme možnost se ptát toho druhého, jak mu je, tak vlastně hrozně pomáhá pro tu blízkost a proto vlastně nespadat do té procesní arogance vlastně o tom druhém už vím všechno. A vlastně to mě jako vede k tomu, že tohle je těžký, je to neintuitivní a vyžaduje to práci. A ne vždycky chceme slyšet. Jo. A k tomu mě vlastně napadá ještě slovo možná péče, jo? Že to, jako verze té práce, jo? Že nějaký jako aktivní zájem, i jak to vlastně popisuješ hezky, že je to jako o tom otvírání témat, ale s nějakou, záleží s jakým celkovým postojem, jo? Že ne jako rýpat a snažit se zranit toho druhého, protože minule on zranil mě. A já si to nesu jako nějakou křivdičku, ale vlastně jako proto, že dávám jako nám společně prostor něco spolu jako vyléčit nebo se poznat líp, podpořit. Jo, to mi moc pěkně nahrává, že vlastně já, když jako něco otvírám, když jdu do té konfrontace, tak to nedělám proto, aby druhýho napadla, aby druhýho změnila, aby druhýho kritizovala. Ale dělám to vlastně proto, abychom si byli blíž. Abych mu vlastně porozuměla, abych se seznámila s našima potřebama, abychom našli společné řešení. Vlastně otvíráme citlivé témata proto, abychom informovali toho druhého, co se děje v nás a vytvořili prostor pro to, aby ten druhý mohl informovat nás. Mm-hmm. My lidi nepřinutíme ke změně, že to se děje hrozně často. Já to jako mám pocit, že to kolikrát bývá jako náplň prvních setkání. Jako nějak dostat oba na palubu, že to nebude o tom, že změníme jednoho. Že to nejde, že druhej se ke změně se dá jenom přizvat, vyzvat, ale nikoho nepřinutím. To, jestli to pozvání ke změně přímo nebo ne, už je rozhodnutí každého z nás. Ale vlastně to, že já do toho nějak jdu, bezpečně, zvídavě, otevřeně, je vlastně možná jako nejlepší možný způsob. Jak někoho k změně vlastně přizvat. A to mi teda nahrává, tady vidím další dotazy, související s tím, o čem zrovna teď mluvíš. Jo? Jaký byste doporučila, nebo přesně, jak byste doporučila teda otevřít ty témata bez pomocí jiné osoby? Jak často, jakým způsobem? Mně přijde dobrý jako jít na to, na začátku stavu mi je super s tím prostě do toho jít a nějak se to jako nastavit. Tam je to vždycky jednodušší. Ve chvíli, kdy už nějak ve vztahu jsme a zvyklí na to nejsme, tak mně přijde důležitý to dělat nějak jako pozvolná, pomalu, nějak to jako oťukávat, možná otevírat nějaký jako méně výbušný, méně třaskavý témata na začátek. Ale vlastně se učit o tom, jako učit se v tom spolu bejt. Jo, já
se vybavuju jako příklad jednoho svého známého, proto si to dovolím říct, protože ten říkal, my když jsme vlastně procházeli těžkým obdobím a vlastně bylo pro nás těžký v těch tématech vydržet, tak jsme si vždycky otevřeli lahev vína a věděli jsme, že dokud tam je co pít, tak spolu sedíme a povídáme. A jakmile se lahev dopije, tak víme, že už nemusíme. A mně to v něčem přijde, jako je to úsměvný, a v něčem mi to přijde hrozně chytrý, protože to vlastně říká, máme omezený čas, my se tady nebudeme v tom topit a trápit prostě hodiny a hodiny. Ale vlastně je to nějaký jako limitovaný čas, který na to máme. Jo? A já mám pocit, že to může být, že jako, já můžu říct spoustu typů a triků, ale myslím, že taky jako ne vždycky všichni budou fungovat a každý to máme nějak jinak a každý tu dynamiku máme jinou. Ale vlastně přijde mi jako minimalizovat rizika tím, že to otevírám, jakože otevírám téma v době, kdy já jsem s tím tématem nějak jako v pohodě, kdy nejsem jako ve velkých emocích, kdy ho otevírám ve chvíli, kdy na to máme prostor a čas, že si ověřuju, jestli ten druhý se tomu vůbec chce věnovat. Mm. Že netlačím, že to není tak, že jedeme autem 3 hodiny do Krkonoš a tak já vysolím jako téma na dálnici a vím, že ten druhý nemá kam uhnout. Mm. Ale že říkám, hele, tohle je téma, o kterém bych se chtěla bavit. Mm-hmm. Myslíš, že v nejbližších 2 týdnech bys na to měl čas? Jo. Můžeš si představit, že se k tomu někdy vrátíme, že tohle bude téma, které bychom si vzali. A vlastně možná i zkoušet to jenom jako nahazovat a zjišťovat tu reakci z druhé strany, jestli vůbec je to jako možné. Není, co s tím. Protože takhle to zní jako taková pozvánka do konverzace. No, že to není tak, že já toho druhého přepadnu nějakýma mýma, což si může on přeložit jako výčitky. Že? A tohle jako většinou pak asi si představu vede jako k té reakci, že mě ten druhý neslyší, že to vnímá jako kritiku vůči, které se snaží bránit, což vstupuje nějakou možnost si ty věci navzájem jako vyříkat. Jo. Samozřejmě, že to není vždycky možný, že ve chvíli, kdy mám už hodně silné emoce, tak těžko budu jako někomu dávat pozvánku ke konverzaci, že? Je to jako těžký to udržet a už to vlastně chci být, chci rychle odpověď, chci vědět, na čem jsem, jo? Ale vlastně já myslím, že s tím můžeme začínat i v době, kdy náš vztah je v pohodě. A to mně přijde hrozně důležitý. Právě proto, abychom si vytvořili tu zkušenost, že to není jako že to neznamená problém. Že mluvit o vztahu, mluvit o naší budoucnosti, mluvit o našich hodnotách ve vztahu, mluvit o našich očekáváních a potřebách, není problém. A není to, že druhý je ten náš problém. A to si myslím, že se už často děje ve chvíli, kdy už ty konverzace jsou jako vyhýtovaný, už jsou už v emocích, už vlastně i dobrá snaha otevřít konverzaci končí tím, že se pohádáme, protože už tam je tolik zranění nastřádaného, že tohle je těžký. Tak myslím, že to je taky o nějaké jako citlivosti, v jaké fázi vztahu jsme, jak nám je. A taky si myslím, že je úplně fér jako i třeba pojmenovávat, hele, teďka nám vlastně spolu vlastně není úplně moc dobře, co? A nemusí z toho být jako téma na hodiny. Jo, nebo jako pojmenování, hele, teďka se vlastně úplně míjíme, to je škoda, bylo to lepší, jo? Že vlastně jenom mít aspoň otevírat citlivá témata ještě neznamená, že se otevřu a budeme je řešit, ale vlastně vůbec to, že dávám nějaký signály, jak mi v tom je a nečekám reakci vlastně. Což si říkám, že vyžaduje taky velkou nějakou vnitřní stabilitu nebo schopnost tohle ustát, jo? Že to je tak jako hned zase práce na sobě a zároveň na tom vztahu, že se musím jakoby mít o co opřít. Jo, je to jako, myslím, že to je hodně důležitý a zároveň je to jako asi hodně naivní čekat, že v tomhle jsme. Že jako všichni jsme ve vztazích stabilní a máme se o co opřít. Ale vlastně mi přijde skvělý jako mít tu odvahu do té zranitelnosti vlastně jít. A zároveň teda ustát to, že v ní teda jsme nějakou dobu. A to si myslím, že je téma spíš jednotlivců, než pár. Jako společnost jsme. Jako společnost křehkých jednotlivců. Je tam ještě nějaký dotaz, než půjdu dál? Možná jenom přemýšlím, jestli... Jsou tady nějaké jako pochvalné věty. Dobrý, a všímám si. A tady ještě nějaký dřívějšímu tématu.
Tady je dotaz na, můžu poprosit odkaz na autora zabývajícího se tématem bezpečí, o kterém jste hovořila. Zachytila jsem jen Stanley. A je tady, je to Richard Stanley Lazarus? Je to, já tady u sebe, já to tam potom hodím do toho četu. Dobře. Na to odpověď, mm-hmm. Možná nejjednodušší, že to tam přímo, tu studii dám. A OK, tím pádem jsem, že to je tak jako pro mě už asi jako třetí téma závěrečných těch, když vlastně jdu první vůbec nějaká vztahová kultura, druhá citlivá téma, ty odlišnosti, tak třetí pro mě už jsou ty konflikty jako takový, že jo, kdy tam je jako spoustu důvodů, proč se bojíme do konfliktu jít. Něco už jsem popsala u těch citlivých témat, protože to je v podstatě jenom nějaká mírnější forma, ale je tam spoustu dalších věcí, že bojíme se nějaký bolesti, bojíme se zranění, bojíme se nějaký vlastní agresivity, to držíme. Bojíme se, že se poškodí ten vztah, bojíme se, že to zhorším, bojíme se vlastně toho pocitu viny, nebo se bojíme toho zmaru, že to stejně nic nepřinese, že to nemá smysl, že už jsme to zkoušeli hodněkrát, že už to nechcem dělat znova. A taky to opuštění, že a ta ztráta. A vlastně, my když děláme webináře s Markétou Šetinovou, když děláme vlastně webináře na partnerství, na vztahy, tak já ráda říkám, že to voříme všichni v tom konfliktu. Že někdo voří před tím konfliktem, že ho neotvírá, někdo to voří jako na začátku, někdo v průběhu, někdo na konci, ale všichni to někde vořem. Prostě přirozený, že nám to nejde, že vlastně v tom jako nezbíráme jedničky a vlastně nevíme, jak na to. Ale že vlastně ne všechno se musí vyřešit a řešit, někdy prostě stačí tu nespokojenost jenom sdělit a dát prostor, že mnoho lidí, kteří nepotřebují o těch věcech mluvit, ale potřebují to slyšet. A pak dokážou s tím nějak pracovat a nějak na to reagovat, ale nepřichází to hned vlastně. Tam nějaká prodleva od toho, kdy to řekneme, po to, kdy se něco začne dít. Ale vlastně a to, co je jako nějak součástí toho konfliktu, jsou ty emoce. Já se vybavuju jednoho člověka, který říká, jo, já jsem tady v pohodě s konfliktama, já se dokážu jako pohádat, to pro mě není problém, jenom kdyby kolem toho nebyly ty emoce. Jo. Říkám, no, a o tom přesně vlastně ta hádka je, mm-hmm. že tam ty emoce jsou. A vlastně mně přijde, že to je taky trochu o tom, a moc hezky o tom vlastně mluví jako Douglas Stone, než s kolektivem vydal knížku právě na téma jako difficult conversations, těžký rozhovor. A on tam moc krásně popisuje, že jako ten těžký rozhovor, kam se ten konflikt řadí, jo, patří tam, že jo, protože to je těžký, jsou vlastně rozhovory tři. To není jenom to, jako co se stalo, kdy to je jako faktografický. Co se stalo, kdo co řekl, kdo co udělal, kdo co neřekl, kdo má jako ofiko pravdu, jo, dohledatelnou pravdu, kdo co myslel a kdo jako je viník nebo koho můžeme obvinit. Ale že tam je celý ještě jako druhý rozhovor, který je jenom o pocitech. Vlastně jenom to jako... A ono to není adresovaný napřímo, kolikrát to ani není explicitně řečený, že? Ale oni prosakují tím rozhovorem. A to je jako vůbec nejdřív nějaká pochyba, jako jsou mý pocity správný? Mám právo se cítit naštvaně, mám právo se teďka cítit, že to bylo nefér, mám je jako přijmout, mám je jako prožít, mám je dát na efo, nebo se mám snažit potlačit? Jo? A co mám dělat s pocity toho druhého vlastně? A když je naštvaný, když je zraněný, mám ho řešit, nemám ho řešit, jo? A jsem za jeho pocity zodpovědná, nejsem zodpovědná, co se mi tam vlastně pocitově děje? Co ve mně vyvolává ta konverzace dál? Takže tam je celý balík vlastně takového jako paralelního rozhovoru, když se hádáme o tom, jestli jsme nechali 5 hrnků na lince nebo ne, jestli jsme vyzvedli děti nebo ne, jestli jako se dostatečně milujeme nebo ne, tak tam teče celý tady tenhle jako druhý, jako taková jako vlastně, skoro se mi chce říct, jako podzemní voda, je celý ten proud těch emocí, který vlastně jako strhuje tu konverzaci. A pak je tam ten třetí rozhovor, tak jako to mluví Douglas Stone, a to je jako to naše sebepojetí, ta identita. Vlastně ten rozhovor, který vedeme každý sám se sebou, kdy si interpretujeme, tak jak jsme se o tom říkali, co tenhle rozhovor pro nás znamená. Kdy si jako říkáme, aha, takže se mi tenhle člověk snaží říct, že nejsem kompetentní, nebo snaží se mi tenhle člověk říct, že nejsem dost dobrá, že jsem špatná partnerka, že jako nejsem hodná lásky, jo, že vlastně najednou ještě přichází ten vnitřní rozhovor se sebou, ta interpretace toho,
tak když říká tohle, tak já musím být asi taková. A s tím tam vlastně ještě pracujeme, jo? Kdy vlastně odpovědi na tyhle otázky nám pomáhají jako určit, jestli se cítíme jako vyrovnaní, stabilizovaní, a jestli naopak cítíme, že jsme v úzkosti a v úplném napětí, protože tohle se přece nenecháme líbit, že je takhle napadená naše identita. Jo? A vlastně už jenom to, že já si nedělám velký iluze o dopadu tohoto webináře. Jo? Jako jedna věc je to slyšet, jedna věc je se v tom nějak zorientovat, další věc je jako to nějak zkoušet a, nebo možná mít někoho, kdo mě v tom provází. Jo? Ale vlastně jenom mi přijde důležitý to pojmenovat, že se tohle děje, že když se hádáme, tak se nehádáme o hrnku. I když to je to, co slyšíme. Nebo že se nehádáme o domácích pracích. Ale že se hádáme o tom dalším, o těch pocitech a o tom, co to s náma dělá, jako s naší identitou, s náma jako s člověkem vlastně. A tam vlastně, že ho hraje velkou roli to, jestli, ty jsi to řekla v jednu chvíli, jako ty výčitky vlastně, jestli se ty tři konverzace, tři složky té těžké konverzace promítnou do toho, že já vlastně cítím, že jsem zahnaná v koutě. Že potřebuji útočit, potřebuji se bránit, protože byla napadená ta moje identita. Nebo potřebuji utíct, protože už toho je moc. A nebo jestli jsem úplně v šoku, co se to vlastně děje. A vlastně ve chvíli, kdy já už se jako dostanu do toho módu, tak už je úplně jedno, jak ten konflikt probíhá, protože já už jsem v amygdale, že já už tam jsem prostě, já už jsem v plazím mozku, já už vůbec neřeším, co teďka řeknu, protože mě teďka vůbec nezajímá ten partner a vůbec mě nezajímá to, jestli ten vztah bude pokračovat. Já potřebuju jenom jako přežít. Tak řeknu cokoliv, abych přežil. To podle toho naturelu svýho, že jsem blízký a podle té charakteru té situace. A vlastně to mě jako zpátky vede k tomu, jak moc je důležitý, když já otevírám to citlivý téma, si být vlastně nějak tohle vědomý, že já to téma můžu otevřít tak, že druhýho zaženu do kouta, že při vyjádření své potřeby tom druhém vyvolám takovej pocit viny, že se to promění v nebezpečí, že už toho nebude schopný unést. Jo? A že tohle je to, co se v nás potom děje, že už tam máme fyziologické reakce, že už je nám vedro, že už prostě máme jako tepovku vysokou, že se potíme, že vlastně už jako potřebujeme z toho ven. A zase se vracíme k tomu, co s tím. No. Já s tím nic neudělám, dokud si toho nezačnu všímat u sebe, že se mi to děje. No. A pak pomáhat cokoliv. Otevřít okno, vydechat se, napít se, schladit si zápěstí, schladit si lokty, jít se vyčůrat, změnit prostor. Jo. Já, když jsem učila a manažerský a komunikační dovednosti pro firmy, tak a bavili jsme se o jako těžkých situacích na pracovišti, tak jsem říkala, nikdo vám nemůže zakázat jít vyčura. Když už prostě cítíte, že už je toho moc a že už budete říkat hnusné věci, protože už ztrácíte kontrolu, běžte na záchod. Jo? Na chvilku odejděte, změňte prostředí. Schladte se, udělejte cokoliv, co cítíte. Ale aby jsme vůbec něco mohli udělat, tak se to musíme začít všímat, že se do toho dostáváme. Nesmí to být tak, že nám někdo říká, tyjo, ty jsi úplně vsteklá, a já říkám, vůbec ne. Pak tam ještě nejsi. Ne? Ale přitom možná nějaký takový komentář, který by se týkal jako obou, nebo toho, jak ten konflikt probíhá, by to mohla pomoct trochu schladit. Jo? Že si říkám, že ve chvíli, kdy jsou oba už v těch jako plazích mozcích a mají tady ten vzájemný souboj o přežití, že jako asi už je potom potřeba ty emoce nějak víc utišit, aby byli vlastně schopní se dostávat k těm jako jádrovějším tématům, aby to nebylo jako souboj o to, kdo z koho, kdo si uhájí tu svoji identitu, ale byl tam prostor na nějaký to jakoby povídání víc z těch bezpečnějších pozic. Jo, že mi to vlastně taky připadá, že to můžou být taková jako různé módy. No. Mě to připomíná nohavicův jako kopec alkoholika, jo? Nikdo neví, jak ho máme vysoký, nikdo jako neví. Jo, už jsme zpátky, možná? Halo. Zpátky. Nevím, jestli to bylo u mě, nevím, jestli to bylo u tebe, je to jedno. Těšíme se?
Ano, už ano. Naposledy jsem tě ztratila spojení při Nohavicově kopci. Jo, perfektně, děkuji. Mě to vždycky připomíná jako ten jeho kopec alkoholika, že jo, co měl v roku Ďábla. Myslím, bylo jako, nikdo neví, jak ho máme vysoký, nikdo nevíme, co se tam musí stát, ale když už jsme na vrcholu, tak už to víme vlastně, jo. A já myslím, že těch emocí je to hrozně podobný, že nevíme, kolik, že vlastně víme, co všechno potřebujeme, kolik podnětů, abychom ztratili kontrolu. Ale když už ji ztratíme, tak už je pozdě vlastně. A vlastně, když už ji ztratíme, tak se hrozně těžko nahazuje zpátky. A já si můžu začít všímat, že a k tomu jako už teďka vědou jako prokázaná meditace, mindfulness, že jo, pomáhá, ta všímavost pomáhá vlastně chytat ty okamžiky. Všímat se toho, že mi začíná být teplo, všímat se toho, že se začínám potit. A podle mě jako velký umění umět jako to zastavit. Teďka, když tomu budem pokračovat, tak já se bojím, že řeknu spoustu věcí, co nechci říct. Pojďme to tady zastavit, pojďme to na chvilku schladit. Je hrozně těžký to říct a je hrozně těžký to slyšet. Ale je to taky zase o nějaký zralosti, že dokážu mít tu chvíli nějaký nadhled nad tou situací a uvědomit si, že cokoliv, co řeknu v emocích, nebo cokoliv, co řeknu v tom plazím mozku, rozhodně tomu vztahu nepomůže. Ale myslím, že když říkám A, když říkám tu pauzu nebo to zastavení, tak mě přijde důležité říct to B. A to je jako, kdy se k tomu vrátíme. A já mám pocit, jako často slychávám takový to, no ale jako můj partner, partnerka to dělá, ale už se k tomu nikdy nevrátí. To znamená, já jsem v tom sama, sám, jsem v tom ztracený, musím jako znova i vyvíjet tu iniciativu. Jo? A to mě přijde důležitý, jestli já si dávám time out, tak je taky důležitý, abych já řekla, kdy ho zase spustím. Že toho druhého to nenechám samotného. A jedna věc je o nějaký pauze a druhá věc je jako taky o tom, že si všímám, kdy toho druhého do toho dostávám. Vlastně. Aha, tak to jsem teďka řekla, fuf, tohle tě tam dostalo, už to vidím prostě. Něco se tam děje. No je to vlastně těžký, složitý. Takže pauza je důležitá, no. A v tomhle směru. Já tady sleduju, že se objevuje víc dotazů. Jo. Další je každý problém, pokud jsme ve vztahu, nutně problémem, který se musí řešit společně? No, to je krásná otázka. Tak první věci mi to připomnělo Gottmana, že jo, který říká 69% konfliktů podle jeho jako přes dekády výzkumu říká, že jsou nevyřešitelný. Jsou věci, které nikdy nevyřešíme, že se prostě jenom musíme naučit s nima nějak žít, chodit, umět si v tom nějak vycházet stříc. Tak to si myslím, že je částečně odpověď, že ne všechno vyřešíme spolu. Spoustu věcí nevyřešíme ani od sebe, prostě nevyřešíme. A zároveň mě přijde hodně důležitý jako rozpoznávat, co je naše a co je moje. Co si můžu vyřešit sám. A mě to vlastně vede k tomu, že když se v nás něco děje, tak já mám v podstatě jako na první dobrou nějaké tři možnosti, že jo. Já můžu to pozorovat, zpracovat a nechat to jít. Jako když to dokážu, tak to opravdu můžu jako nějak rozpustit. A to ale neznamená, že jenom jako zasypu zranění, ale že tam to zranění není, že to dokážu zpracovat. Nebo se ve mně něco děje a já změním své chování, aniž bych to tomu druhému říkal. Já se vlastně začnu chovat jinak. Já vycházím ze systémiky, takže já věřím tomu, že akce dělá reakci. Prostě změna v systému něco dělá, rozhýbává to. Takže ve chvíli, kdy já změním své chování, tak se něco zákonitě stane. Já nevím, jestli se stane to, co já chci, ale nějakým způsobem, pokud ten systém ještě je, pokud to ještě je systém, tak ten systém se nějak pohne. A pak je ta třetí věc. Pak já můžu sebrat odvahu a téma otevřít. To znamená, já to nemusím otvírat vždycky. Vždycky to řešit spolu, že? Ale mám tam i tu možnost nějakým způsobem s tím pracovat vlastně sám. Tak jo, tady koukám na další dotaz, který by se dal shrnout tak, že ve chvíli, kdy tady někdo vyjádřil nějakou nespokojenost, tak to v partnerovi vyvolalo pocit, že se cítí méně cenný, pokáraný, až natolik, že už nechtěl mluvit. Jak
toto řešit vlastně ve chvíli, kdy nějaká teda ta moje námitka se hodně rychle jako dotýká toho identitního tématu. Jo, vlastně mi to možná trošku připomíná, jestli to nesouvisí i s tím předchozím dotazem. Jo, že jo, se můžou prolínat i nějaké jako individuální témata s tím. No a zároveň myslím, že to je o té dynamice, že vlastně to je to, co už jsme trošku popsali, když jsme mluvili o Sue Johnson, že vlastně se to jako extremizuje a že vlastně jeden, najednou se jeden stane ten, co jako honí toho druhýho, protože vlastně ta jeho potřeba je té emoční odezvy. Ta potřeba je vlastně, buď tu v tom se mnou, řeš to se mnou, to je to, co já slyším v tom dotazu. Jako já to otvírám, protože chci reakci, protože chci, abys to se mnou v tom byl, byla. A vlastně to, jak to dělám, způsobuje, že ten druhý se ještě víc zavírá. Vlastně dává mi ty reakce ještě míň. Protože je jako víc v tom vlastně zranění, v tom, že ne, přesně, že jako to neudělá nikdy dobře, že mi není dost dobrý nebo dobrá, že vlastně mě to nestačí, že furt jako jsem nespokojená, nespokojený. Jo? Takže já mám pocit, že tohle je přesně ta dynamika. Já se vlastně říkám, to je to jako to je ten kruh začal. Já si říkám, aha, já tím, že jsem mluvila o své potřebě, tak to způsobilo, že jsem tě zranila. Že když já mluvím o tom, že potřebuji víc blízkosti, nevím, nebo že potřebuji víc společného času, tak ty si to vykládáš tak, že nejsi dobrá partner. Že to je tvoje vina. Že vlastně najednou tam jsem v té zvídavosti. Že vlastně neříkám, ty se chováš racionálně, ale říkám, ty se chováš ve svý hlavě nejlíp a nejlogičtěji, jak umíš. Jaký tam máš vlastně informace, že děláš tohle? Vlastně to myslíš. Tam vlastně naskočí ta zvídavost a ta nějaká jako pokora k tomu druhému vlastně, respekt k tomu druhému. Můžu zranit, i když vyjadřuju svoje zranění. Zároveň je to zajímavé, jak zmiňuješ ještě tady to vydržet klidně i u toho, jo, že když dávám nějakou námitku nebo výtku nebo něco takového, tak jako když vidím, že ten druhý ucukne, tak to nebrat hned tak, že jsem udělala něco špatně a už si to zakázat, to otvírat, ale vlastně jakoby zůstat u toho a pojmenovat to, že vidím, co se děje a třeba vysvětlovat, jak to vlastně myslím, o co mi jde. Já si taky říkám, že ve chvíli, kdy možná jsem to špatně pochopila ten dotaz, ale já tam slyším tu vlastně nějakou opakovanost. Že to vlastně, já si říkám, že ve chvíli, kdy to je opakovaný, tak já jsem pravděpodobně ten, co to jako často otvírá. Pak vlastně čím víc já vysvětluju, tím více druhej zavírá. Jo? Takže je to i jenom o tom pozorování. Aha, já jsem tě asi zranila teďka. A stačí vlastně, že vlastně je to potom možná, že potřebuji ubrat a že ten druhý se musí zastavit tomu zavírání se. No ale říkám, strašně těžký, když už v tomhle jsme jako zpomalit ten proces, zpomalit ten už souběh reakcí, ten řetězec, který už tam vlastně máme nějak jako zpevněný. Tak jo. Tady máme zase jako dotazy k tomu, jak vlastně začínat s tím otevíráním konverzace, jo? Že pro člověka, který nebyl celý zvyklý se nikomu svěřovat, nebo jo, že určitě to bude i souviset s tím, jaké máme návyky z rodiny, jo? Že to taky jako nebylo úplně běžný, že se generace našich rodičů, že by jako uměli komunikovat o citlivých věcech, že tady tohle je taky něco, co se učíme. Tak jo, tady vnímám více takových podobných dotazů vlastně, které směřují k tomu, jak začít něco dělat, na co nejsme zvyklí. Mně pomáhá si tady, na těch začátcích je to jako ještě funkční paralela právě třeba s tou prací. Jo? Vlastně my se potřebujeme domluvit na nějakém procesu. Ono je to v podstatě nějaký proces. Jakým způsobem budeme komunikovat o našich vztahových potřebách? Jakým způsobem budeme komunikovat o tom, jak nám v tom vztahuje. Jakým způsobem budeme spolu komunikovat, když budeme cítit, že to není dobrý. Jo? A vlastně já můžu zase pojmenovat tohle. A říkám, můžu. Jo? Říkám, že tohle je jediný univerzální návod. Nemám ho, neznám ho, ani ho nechci říkat, i kdybych měla. Ale že vlastně to vnímám tak, že to je,
Aha, ale já vidím, že vlastně nejseš moc zvyklá o těchto věcech mluvit, tak přemýšlím, co by byl pro tebe dobrý způsob, jak ti mám informovat třeba o tom, když jako ti chci něco říct vztahovýho, když ti chci říct, jak mi v tom vztahuje, a nebo hele, jak se o tom můžeme bavit spolu vlastně, možná. A, no vlastně zase vycházím jako ze systémiky, já mám solution focus brief therapy, jako terapeutický výcvik. A my tam hodně pracujeme se škálou. A hodně tam pracujeme s tím, že máme nějaký ideální stav, který je na desítce a tam si popisujeme a pak si říkáme, kde už jsme k té desítce. A vlastně mám pocit, že třeba jako u některých párů, kde je hodně těžký mluvit, tak jim říkám, můžete si dát nějaký klíčový slova, nebo můžete si dát číslo, můžete si jenom prostě říct, můžete si dát jakoukoliv nějakou indikaci, jo, vlastně jenom jako nějaký impuls, podle kterého poznáte, jsme jako on track, funguje to jenom dobře, nebo jsme úplně mimo, sjíždíme z cesty, co se nám děje, jo, vlastně, co jsou pro nás ty impulzy, abychom si jako, jako včasně detekovali, že ten vztah třeba přestává, přestává být na cestě. To myslím, že může být téma. A přijde mi důležitý na to jít prostě pomalu, no, vlastně, jít na to pomalu, jít na to pozvolná, hodně to pojmenovávat a být vlastně jako zvídavá. A ta citlivá témata jsou různá. A některé se týkají nás, a některé se můžou týkat někoho jiného, že jo, nebo něčeho jiného. Takže mě přijde v pohodě se začít jako bavit o jiných věcech, přesně o těch budoucnostech, jo, o těch představách, o ideálním životě za 10 let, že to můžou být i jiné otázky, které nejsou tak konfrontační, nebo nejsou potenciálně nebezpeční. Ale mně se líbilo, jak jsi zmiňovala teď i teda v těch jako konfrontačních otázkách to, že jak my, jako kde jsme, kde se pohybujeme, kam směřujeme, že to vytváří takový jako pocit, že tohle je nějaký společný soukolí našich problémů a my se učíme jako spolu se na to nahlížet a navzájem si vlastně v tom jako pomáhat. Jo, to je vlastně vlastně, když ten konflikt je velký a my je neumíme zvládat, tak my přes to zranění nevidíme toho druhýho. Takže si vlastně rychle začneme myslet, že ten druhý je ten problém. Ale on to není ten druhý, co nám šlape na paty. To je ta rychlost, která nám vlastně způsobuje, že oba škobrtneme, že oba padáme. Že vlastně my bojujeme proti té rychlosti, ne proti sobě. Jo. To je vlastně zajímavé, že možná ta rychlost reakce pak jako ukazuje na to, že to spouští nějaký jako můj vnitřní mechanismus, že to je nějaký citlivý místo. A pak se dostáváme do toho módu, kdy navzájem je to jako víc o tým zraněný. Tak a koukám malinko na čas. Už si tady povídáme přes hodinu. Já se říkám, že míříme k závěru. Přemýšlím, jestli tam máš ještě nějakou otázku a zároveň vlastně si říkám, že to být jako dobrý závěr, jo? No právě. Mám často pocit, že ještě lidi jako říkají, co je jako takový dobrý ukazatel, jo? Že ten vztah má smysl, že funguje. Já vlastně se často říkám, že to ve chvíli, kdy jako oba furt chtějí, jo, kdy vlastně, že ten vztah bude trvat ve chvíli, kdy oba tam mají ten závazek a oba tomu chtějí vlastně věřit. A to mě vše je skvělý, protože to mi vlastně dává jakoby tu naději, že to mají ti partneři pořád v rukou. Že to není, že prostě to mají v rukou to zpomalení, že můžou ovlivnit. O tom, že ach bože, když těhle 10 věcí máte alespoň 5, tak už běžte od sebe. To vlastně nesmysl. To je hezky, to je takový jako nadějný závěr, že dokud je ta vůle a zájem, že je možný jako věci měnit. Tak jo, tak moc děkuju. A tady ještě pár dotazů zůstalo, tak možná na nějaký odkazy bude fajn, když je zodpovíme k těm komentářům a moc děkuju za hezké povídání. Já taky. Díky vy za čas a díky za pozvání. Hezký večer všem.